Ahoj, děkuju, že jsem dostal prostor. Já jsem tady dneska kvůli tomu, abych vám řekl něco málo o platební metodě Apple Pay, kterou jsme nedávno v GoPay implementovali. Jsem si jistý, že ji všichni znáte, tak doufám, že to pro vás bude zajímavý. Vlastně pravděpodobně Apple Pay znáte hlavně z POSových terminálů. To jsou terminály, které najdete kdekoliv v krámu, když jdete platit. Apple Pay je v tomhle tom hrozně fajn, aspoň teda, když člověk má telefon, který má autorizaci na fingerprint a nemá zrovna růžku, ale to vem čert. Je to fajn v tom, že prostě kartu máte někde v peněžence, můžete platit telefonem, všechno je to takový příjemnější. Takhle Apple Pay známe víceméně všichni, nebo můžete platit hodinkama. My jako GoPay platební brána, že jo, tohle to neřešíme. My řešíme placení na internetu a my, když jsme se do Apple Pay pustili do projektu, tak jako jsme přesně předpokládali, že to bude použitelný víceméně pro všechny. Bude to jednoduchý, jenže jsme záhy zjistili, že Apple Payem se dá platit na webu jenom pro užiči Safari. Tak jsme si řekli, wow, sakra, to bude problém, protože většina programátorů, který používají Maca, když už používají, tak většinou používají nějaký jiný prohlížeč. Tak jsme se vyděsili. Opravdu to funguje jenom v Safari, když si to otevřete na počítači někde jinde, vidíte přesně tohleto, váš prohlížeč nepodporuje Apple Pay. Když si... Pardon. Teď jsem to celý zničil. Když si to otevřete v Safari, vidíte krásný jednoduchý button, kterým můžete platit. Takže jsme šli do Google Analytics a koukali jsme se, jak moc velký průšvih to je, jak moc použitelný, nepoužitelný to nebude. Když jsme se podívali na statistiky na naší platební bráně, na desktop, na Maca, tak jsme viděli přibližně takovouhle distribuci mezi návštěvníkama. To jsme si říkali, není to tak strašný, zajímá nás, jak to bude na mobilních telefonech. Tam to bylo naštěstí ještě o dost lepší. Takže jsme si hodně oddechli. Nebyl to díky tomu problém vlastně a mohli jsme se vrhnout do implementace. Implementace, když si chcete naimplementovat Apple Pay, tak máte vlastně dvě možnosti. Můžete použít Apple Pay JS, což je API, hezký, krásný, malý, pouze v prohlížeči Safari. A nebo můžete použít takový standard, nebo něco, co má ambici být standardem od V3C, Payment Request API. My jsme si řekli, tak dobře, uděláme to, že jo, protože pocházíme z těch končin, že jo, Firefox, Mozilla. Zkusíme to udělat přes Payment Request API, jenže to bylo sakra těžší. Takže jsme nakonec skončili u implementace přes Apple Pay JS, což je opravdu hrozně jednoduchý. Jsou to 2-3 cally, ono se potom liší to, jak moc to chcete udělat těsný a přívětivý pro lidi. V zásadě dva největší rozdíly je, když už člověk je na počítači nebo na mobilu, tak vlastně zavoláte buď prohlížeč, což je nějaký lokální call do API browseru, který nejde nikam ven. Takže rychlej, jednoduchý, jenže vám to neřekne, jestli ten člověk opravdu může platit, respektive jestli má aktivní kartu v Apple Pay. Na to je druhý call, který už jde dál na server Apple, už je trošku pomalejší. Takže vy vlastně, když to implementujete, tak určitě jdete napřed přes tu první úroveň, přes tu první instanci dotazů, koukáte se, jestli ten člověk je vůbec na zařízení, který je schopný Apple Pay, což u telefonu není tak špatný, že jo? I když samozřejmě u těch starších to nejde. Na počítačích, už protože že jo, Macový notebooky vydrží to jistě znáte hrozně dlouho, tak ne každý to umí. A tam třeba se dostáváte pak do situací, kdy ten notebook, a nejsou to tak staré notebooky, jsou schopný přes Apple Pay platit, ale autorizace té transakce jde na telefon, což je taky zajímavý, že vlastně, že člověk nakupuje něco na počítači a pak se mu zvedne telefon, push notifikace, hele, potvrdí transakci přes telefon, krásný. Tohle jsou v zásadě
takový rozdíl mezi těma kolama, ale jak říkám, moc jich není. Kdyby se náhodou někdo dostal na to, aby implementoval Apple Pay, tak se za den to máte hotový. Ale musí to být Safari, jak říkám. My jsme platební metodu Apple Pay po větších, menších peripetích spustili. Kdybyste si ji chtěli vyzkoušet, tak prosím vás, nezapomeňte, že musíte být v prohlížeči Safari, protože často se nám stává, že člověk to otevře, že jo, třeba v Chromu automaticky a sakra, on to tady není. Můžete si zadat demo.gopay.com a tam na vás vykoukne taková jednoduchá stránka, pseudo e-shop, kde můžete 5 korun poslat na kapku naděje a Apple Pay tam uvidíte. Shodou okolností tam uvidíte i naši mobilní bránu novou, která je na jednu stranu hezká, na druhou stranu je to nový produkt, ještě tam to UX není úplně takový, že prostě není to tak přímočarý, jak by mohlo být. Když si to člověk srovná potom třeba ten platební zážitek na desktopu, tak paradoxně, i když by to člověk neřekl, tak tam je těch kliků míň. Jako, jo, i s autorizací přes telefon, takže to je třeba něco, na čem teď děláme, ještě to zrychlit. Jako. To je všechno z tohohle mikrotalku. Kdybyste se chtěli zeptat, klidně se na něco zeptejte, já zase nechci úplně jako přetahovat, ale vzhledem k tomu, že jsem poslední, tak možná... ještě jeden, aha, pardon. Tak. Teď je to Safari, že jo? Ono s novým iOSem, myslím, že tam už bude, Apple je nucený dát prostor třetím browserům. Nevím, jak tam to WebView bude implementovaný. Hele, ono je to ještě komplikovanější. Tam jako, že když bych to měl celý začít rozkrývat, tak tam je spoustu možností. Třeba konkrétně, když je člověk u nás, když má e-shop, tak dneska, prostě 10. září nebo kolikátýho je, tak záleží na tom, u jakého acquirera tě máme. Ještě to u toho druhého nemáme, takže je možný, že prostě máš e-shop, neumíme pro tebe Safari. Nebo je možný, že si v takový e-shopový kategorii, když to tak řeknu, že prodáváš něco, s čím třeba Apple nechce mít nic společného. Cigarety, ty nepustíme možná ani my, jako, jo, nebo nějaký potravinový doplňky, rizikový kategorie. Přesně, jo, ale zase, že jo, když to vezmu do důsledku, tak přesto se dá tlačit Google Pay, nebo což by měla být ekvivalentní metoda. Jo, takže... Ale nedozvíš se to. Děkuji.